Malej prcek, jo, tyjo, díky. A co ty, prcku? Ale... Takhle? Tam tomu spídej sem, kdyby něco. Jo, tak. Tak a teď úplně stejně, že další ty tři. To není tak jako úplně životně extra. Fakt? Chcete předtím dvakrát spadnout dolů? No, tak teď už nás trochu jistěte. Takže manči na pec? Nebo co? Teď se na mě postavíš. Tak teda takhle. Jo? Dobrý. Jde brzo. Tak. Tohle budeš tohle se postaví. Já jsem zase postavila. Teď si nemáš sedí do toho sedánky. Obě dvě nebo jednou. Tak a teď se zvědí. Tak, to si tímhle tím posuneš. Tak, teď druhou rukou vezmeš tohle a posuneš. Tak. Asi ti na tu ruku za chvíli. Sorry. Já si na rameno sama postavila. A nebo no. Já musím zkouknout, jak daleko to je. Dej přikladí to ono do toho. A ještě kláda, viď, k tomu. No teď jsem ale blbě. Tak. Druhou ruku. Jedna ruka Tebe to tam už nebavilo. Jenom přes ne, tohle musíš zvedat nahoru. Jo. Dobrý, tak. A teď zlatých nohou. Jo. Podrž. Tady to někdo rozhoupá, ne? Asi to budeš ty. Sorry, každý, nevyhýbal jsem diskretě. Ahoj. To baví, no, mě to hrozně baví. Proč si jednu kládu nevylíz třikrát, že jo? My říkali jako předtím, takže na potřetí. Cvik dělá mistrá. Stabilizuj se tam, odpočím si. Pojď. Dobrý, můžeš dál. Můžeš stoupnout, jo. Jsme na to rameno. Tam potřeba, aby jsme první. Kápil mi tam. Tak mi jdem. Začíná pršet. Dobrý, jo. Příjemný, viď? Tajská masa. Tak, nejdřív se cvakni ocetkou. Jo, ještě ruku, jo. Ocetkou? Já už jsem dole, no. Když tam ještě nebyla, tak možná příští rok. Příští rok. Hezky. Jo, jsi tam. Jsem ti trošku zadila. Ne, rameno vůbec. Páne, jo, tak držím vás, tak všechny najdeš. Tak počkej, co vám řeknu? Jo, to je jasný. Máš na pec. Moc jí dát teda. Teď můžeš vodem dát cokoliv, obě dvě musíš odsvaknout. Ne, to modrý. Krásný. No vám to jde. Profil úplně. Tak, jak je tam ta Jak je možný, že ty jsi to lezla tak dlouho a ona to má za 5 vteřin? Bude tou pomoci. Za dalších 5 vteřin bude dole. Dobrý, a teď ještě tu karabinu. No, super. Jo, To je jak na kladíně, že? cvakni si to na půl. Takhle neumí cvičit ani Jirka Paroubku. Co? A potom budeš muset ukázat. Já za to se nesmíš? Třeba teď. Pěkný. Hezky, holky. Třeba bych pravdu řekl, je to záživnější, než když leželi kluci, jo. No, ale jako přeci měli mít jasný úbor minisukně, ne? To ne, to už by byl extrém. Mě teda ne. To už by To by byl extrém, to ne. Tady to je jenom takový light, tam to už by byl extrém. To byl hádku. Jo, byla prdel více dát. Stabilizuju.
Jste nečetli v tom PDF povinná výbava, mini sukně? A ještě tu žlutou ode mě. To rameno bylo v pohodě. Jo, rameno je úplně v pohodě, tam bych musel Tak a cvakni si to, odendej si to z tohohle středového koutka.